A tam nejsou totiž prameny, a tam jsou jeskyní, taky oni to říkají nějaký Jo, onemocněl. Má střevní problémy. Stará zhnilá. Jsou ty křipky teďka. Tak kdo jde? Ráno psal, že nechci být ten první, se dívám. No já totiž nechci první, protože já tam vlezu, budu chtít vylézt a vy půjdete všichni do toho a nebudu moc vylézt. Dneska si budeme dávat přednost, ne? To bylo v náhodě, tam je další. Já nemohu vylézt z vody, jako. Já nevím, kam si to. Kdy ty ses převlíkal? V autě. A jo tak, a vy máte tady u vajzlíku, jo? Nebo? Ne, v obytku, čau. Takhle, já nevím. 15 metrů proti proudu jsou kůlí, ale normálně prostředkem můžete až k lavce, ale dál potom už neplavte. A kdybyste se chtěli někdo potápět, tak tady mají normálně reklamu na jenom takový stojánek s cedulou a někdo jich ho na Silvestra požádali, tak ho hodili do vody. A kdybyste chtěli vylovit, tak můžete se potápět. Si to vyloví sami. Michale, tady jsou kousek sloupí nějaké nebo No. Ale ne, to je teďka hluboko, teď to bude tak, já nevím, půl metra podladu, no. Možná i víc. Takhle. Mrznout, vole. Já do toho bude hotovo. A jinak můžete plavat dolů. Klasicky na naši, náš post třeba. A uprostřed se dá stoupnout. Do Modřic a zpátky. Dále. Tak jdem? Tak jdem. Jedem. Andiamo. Dáme si stopky. To je strašný. Hele, potřebuji nějaký, nepotřebuji nic. Pojďte vyfotit. Zamávej. Dobře, pozor. Dobře. Tady poslední schod Heli, ledový, jo. zamávejte. Peťo, zamávejte s Heli. Teplejší než ten vzduch o poznání. Ty taky mávám. Máváme. To bude na příští rok Tam je novoroční. led normálně. Tady na kraju. Bacha na poslední schod, je tam led. Je to přemrzlý sakramensky. Chodit bosky v tom není příjemný. Můžete si udělat zábaly potom, to je čerstvý, to je snížek. U nás jako zahřeje, jo? Jo? No osuší, nezahřeje. Dalíku, pojď. Druž. Hoši, je tam fajn, nebo ne? To je to za to tam les? Jo. Určitě. Ježišu. Co? On nemá ty na rybník takovou kousavou vodu. A my máme zamrzlou. No, ne, ale ani tak. První na rybníku je taková, A tady. vodu jak tady toto. Jo. Ty si tam stoupnout. Je to hluboký teďka. Je to hlubší jak na toho prvního. To je maso. Jezdíme už teď. No, tady je bezpečnost. Tady jsou oblázky až k mostu. Yeah. Akorát, že už necítí prsty. No, to je tak. Kurva, to pěkně svírat, no. To je hoda.
Nulu? Mhm. Tady vpravo nahoře, tak Mhm. Tak já to vezmu. 0. Jaj. Nečekaj ma už nikdy, moje děvčatko zanudené. Aj spolu jdeme, na těba Je to hluboký? jo. Jo, stojíme. Hodně. Zapršení brýle. Je 10 vteřin, aby to byly 4 minuty. Ahoj, kočičko, já jsem vás. Já aspoň 250 musím odplavat. Prsty. Aby tam vydrželo prsty na ruce, jak to nedávalo. Teď jak mu to jede, co? No. Blázen. Kolik je? Ježíš, je to možný? Teprve 4 minuty, to ještě musím chvíli vydržet. Aspoň 6-7. To má nějaký význam. Pak by ti to mělo 0,4. Já jsem se fakt tak těšil tam. To je hrozný. Je to opravdu. Hodinu 10. Tak jsem se otočil, že jsem dom. Já to na prezentaci mi nepřišel. Strašný. Ale počasí je úplně smutný, teda na jakýkoliv. V vodě, že jo? Akorát. Ideál v vodě, no. Tělo může. Si udělejte zajížďku a jděte přes ode mě a vemte to potom odsaď. Vyverské vytížky se dá odtočit na kusy. Zpátky na kuzím. Já jsem nad přehradou to projel. No, podívejte se, to fakt jako je to pěkný. Jaj. Pyťa 500 si dává dokonce. Ještě první schodek. Tak. 3, 6, 7. Tak krásně fotí. Vítám tě. Ukážeme o tu žilecké kapse. Už stojím. Už stojí. Mrzlící. Verná. Zamávat. Andrej, já mám dneska 40. Mari, jak to, že nás Tě nebereš? nabodzoval. Mě navozoval. Počkej, To ještě je, dali. to je nejkrásnější dárek si nadělil k narozeninám. Jak to Počkej, strávit líp? ještě chvilku, ještě dali. Ale my v podstatě dali. počkáme, klidně, není problém. Možná ještě příští Vánoce, Tady ale může být klidně až do leta. Radši ne, mě to už umrzá. Patrně bude to prohozat.
8 minut, 5 minut. Víš, co mám dělat, aby si zvyklý prsty? Nic, prostě zatnout zuby a vydržet to. Je to po každý stejný, když je takový mráz. O tu žiletský kapsy musíš používat. Klouže. Peťo, ty máš odplavanou 500 dneska. Já jo. Ty jsi dobrý, ty jsi nejlepší plavec tady. Nejlepší plavec. No, ty. Blázne normálně, největší Blázen. blázne. Já, pojď. Co? Co, čeho? Minut nebo kilometr. Kilometrů žádný, tak já jsem odplaval tak 250, nic ne. Ale byl jsem tam 7 minut.